Já bych tě promluvit ráda přivítala tady u nás v ateliéru, takže hezké odpoledne. Pozdrav mi křestní jméno. Ester. Esterko, kolik je ti let? 18. Odkud jsi přijela? Z Brna. To by 18, a předpokládám, že teď ti zašla čerstvě zase škola. Co ráda děláš ve volném čase? Tancuju hlavně. Je to nějaký konkrétní styl? Já mám ráda všecko, ale tancuju street dance závodně. Máš za sebou nějaké zajímavé umístění? No, když jsem byla v juniorech, tak 1. místo České republiky a 7. místo na mistrovství Evropy. No krásné, dobře. Kromě toho tancování ještě i něco jiného? Tak hodně ráda cestuju a mám ráda jazyky a hudbu a taky, že ráda fotím, jakože takhle. Fajn. Co chlapa? Máš si zadaná? Teďka je to tak na půl. Dobře. Přemýšlela jsi už nad tím, čeho bys chtěla v životě dosáhnout? Rozhodně. A to je? Tak hlavně mít dobrou práci, kde budu jako prostě nezávislá a jako když paní sama sebe, prostě být jako hlavně co nejvíc samostatná a aby mě to bavilo. Abych nedělala prostě něco někde Aby to zkrátka naplňovalo, no. Co budeš dělat. Dobře, máš třeba i představu, co by to mělo být? No, jelikož chci jít na hotelovku na výšku, tak asi něco, co souvisí s hotelnictvím a cestovním ruchem. Dobře. A na co jsi doposud v životě nejvíce pyšná? Je tam něco takového? To jsou složitý otázky. Nejsou. No. Asi, já nevím jako konkrétní věc, vždycky prostě, když se mi povede něco, o co se hodně dlouho snažím, ale... Tak něco, co se ti povedlo naposledy? Tak asi, když jsme byli u toho tancování, tak se dostat jako do takové lepší skupiny a prostě jezdit na víc vystoupení, což se mi dlouho jako nepovedlo. No super, dobře. Naopak je něco, čeho lituješ? No, rozhodně. No. A... Klidně to řekni. Tak asi, že jsem promarnila hodně šancí, které jsem měla. Jakože, že jsem třeba už dřív měla různé nabídky nebo tak a prostě jsem to třeba odmítla kvůli... V souvislosti s focením? Taky, ale i jiný. Třeba jsem mohla jít do zahraničí. Nejela jsi. No, nejela jsem, protože teďka škola, toto a prostě si říkám, že jsem třeba mohla, ale prostě to v tu dobu nešlo, nebo jasně, tak, no. Dobře. Esterko, když už se budeme bavit o práci, taky proto se tu vidíme. Ty jako modelka začínáš nebo máš zkušenosti? No, spíš začínám. Začala jsem, jak mi bylo 18, ale to jsem měla školu, tak to bylo jen příležitostně a víc jsem začala na začátku prázdnin. Tobě je 18 let, co je takové tvé maximum, které jsi schopna ukázat? Co fotíš? Jaké konkrétní tematiky? No, nejradši fotím jako jen takový soft a jako erotiku ne. A proč erotiku ne? Protože se hlavně bojím, že by se to někde ukázalo, někde by se to prostě, někdo by to našel, prostě nechci, aby se to takhle o mě vědělo, nebo... A jinak by si nad tím uvažovala? Tak určitě, protože jsou tam jiný peníze, že jo, jako mě osobně to zas až tak nevadí, i když jako to není, že by mě to bavilo, ale třeba pro ty peníze by se o tom dalo přemýšlet, ale... Rozumím, a když už teda bys uvažovala o erotice, co konkrétně? Focení nebo i točení? Tak to už by mi asi to točení nevadilo, no. Točení s klukama, s holkama nebo sama? Tak asi nejradši s holkama, protože mi to přijde takový nejpřirozenější, protože sama to jako jasně, že to umím, ale prostě mě to nikdy nebavilo ani nějak. Nehodí se na to každý. No. A s klukama? Tak to hlavně záleží na tom s kým. Jako s někým klidně,
Dobře, Jakože... fajn. Já zkusím já tohletu jakoby spolupráci rozeberu i v pofocení, ale chtěla jsem jenom říct, že pokud ty máš jakoby zájem do budoucna i o to točení, není problém zkusit to, domluvit se, že si to můžeš vyzkoušet, jestli ti to vyhovuje. Pochopitelně vždycky velmi důležité číst si pozorně smlouvy. No jasně. Já už jsem teda nějaký takové věci zkoušela, takže jako tak nějak vím, ale říkám jako nevyhledávám to, protože i třeba na tom časově nejsou tak dobře, tak mi stačí třeba méně nabídek, ale takových, který fakt chci. Dobře, fajn. Řekni mi, čím si myslíš, že jsi svou vizáží zajímavá? No hodně lidí mi říká, že jsou jako takový exotický typ, že prostě nevypadám, jako že nejsou taková tuctová, že prostě, já nevím, že jsou něčím jako zajímavá, možná, že mám černý oči, vlasy, nebo... Nemáš předky z ciziny. Právě, že si to všichni myslí a já o ničem nevím, takže jako... Co nějaké takové umělé kosmetické vychytávky, vlasy, délka, tvar? Ne, všecko prodloužený. A co řasy? No, teďka jsem jako na nich dlouho nebyla, ale taky chodím na prodlužování. Vidím, že máš i nechtíky, jsi potetovaná, máš nějaké piercingy. A máš ještě nějaké jiné změny na sobě? Jinak ne, mám akorát náušnice, piercing v pupíku, tady malý tetování, ale jinak nic. A do budoucna plánovala by si nějakou zásadnější změnu? Holky si hodně nechávají různě něco odříznout, přiříznout. Jako nic radikálního, možná tak zhubnu, ale jako přirozeně. Dobře. Máš stanovený cíl v této branži? Chtěla bys to někam dotáhnout? Jako hodně mě láká třeba, že bych byla v nějakých jako lepších časopisech, třeba nebo na billboardech, nebo i prostě jak je Playboy, tak prostě nějaký takový časopisy, to jako nemyslím nějaký úplně fotky, kde bych byla jakože ze mě všecko vidět, ale klidně jen takový jako... lepší nabídky, aby byla jakoby na prestižních titulkách. Přesně, jakože vím, že to teďka se mi nepovede, ale časem bych určitě chtěla. Esterko, prozradně, co u tebe bylo impulzivní zkusit kariéru modelky? No, mě k tomu dostala vlastně kamarádka, protože já jsem se s ní seznámila na jedné akci, kde jsem dělala hostesku a ona mi ukazovala fotky a tak jsme si o tom začali prostě povídat. A strašně mě to nadchlo. A ona se mě totiž prvně ptala, jako jestli taky dělám modelku, tak jsem byla překvapená, ale jako říkala, že se na ní hodím, nebo že si myslela, že jo, tak nějak jsem se pak o to začala zajímat, no. Co tví rodiče? Je u nich podpora? Jako můj otec ten to neřeší a moje máma, tak jako ona jako je ráda, když dělám něco, co mě baví a když jsem v tom úspěšná a rozhodně jako jí to nevadí, i když teda ona taky neví všechno, no, ale jako... Jak se koukáš, Ester, na ten možný špatný dopad do budoucna, který si na začátku trošičku jakoby nakousla? Myslím to, že když by se někde něco objevilo, někdo by s tím neměl problém. I přesto, že je to tvá soukromá věc, je tvoje věc, co pochopitelně děláš ve volném čase, lidé tu nahotu a erotiku vyhledávají, ale v budoucnu nevíš, v jaké společnosti lidí se budeš pohybovat, ať už se jedná o tvůj osobní život nebo ten pracovní. Jak se na tohle koukáš, jak to vnímáš? No to je věc, která mě na tom jako děsí docela, protože když si představím, že za pár let by nějaký můj zaměstnanec, šéf, jako objevil prostě tady ty fotky, tak by to bylo fakt jako nepříjemný, nebo nehledě na nějaký fakt známý rodina, jako kteří to třeba neví. Jako někteří lidi to samozřejmě ví a berou to v pohodě, ale jsou lidi, kteří na to mají takový vyhraněný názory a jako není to, že bych se tím zrovna chlubila, takže... Chápu. Byla by se ochotná měnit kvůli téhleté branži se svou vizáží? Jako pokud bych pořád vypadala přijatelně, tak určitě. Fajn. Není problém. Dobře. Do blondýny bych asi nešla, no, ale... tak by tě ani neseděla, to myslím, že by určitě po tobě nikdo nechtěl, aby nebylo ono.
A moje poslední otázka. Nakousli jsme před chvíli tu erotiku, že by si zkusila natáčet, že by ti byly nejpřirozenější ty slečny, Solíčka spíš ne. A podle toho, jak by ten herec vypadal, tak i s klukama. No pochopitelně je to práce, nemůžeš si dovolit přijít a někdo se ti nebude líbit, nebude ti například sympaticky říct, ne, je to práce. Takhle to úplně stejně funguje v normální práci, když ti někdo něco zadá, nemůžeš jako říct, to dělat nebudu, protože se mi to nelíbí, nebo mě to nebaví, to je nám všem jasné. Ale zajímá mě, když by si měla představit, že by se točila, co se ti v tom sexu líbí, co máš ráda? No, to se jako, to se těžko popisuje, protože to záleží na tom, jako jestli jsou s někým, s kým třeba jako mám vztah, nebo s někým jako jen... ale berme to čistě, co tobě se prostě líbí. Dívej se teď pouze na sebe. Co ty máš vyloženě ráda? Když si mě prostě kluk rozmazluje, jakože že se mi hodně věnuje, že to není jako, že by jen se díval někam a prostě když se mě dotýká a jako... se zkrátka hodně věnuje. Tak což je ale asi jako normální, nebo... Toužíš v sexu po něčem, co bys chtěla vyzkoušet, ještě si to nevyzkoušela? Jakože, ne, že bych po něčem vyloženě toužila, už jsem taky jako zkoušela ledacos a jako... No. Není to, že bych prostě takový ty různý extrémy nějak vyhledávala. Dobře. Já ti dám pokus s otázkama.